Tady s tebou se nezvedne. On bude klepat těma nohama jak žába. No, fotograf, veď, no, tak ty dělat prostě nebudeš, ty budeš pozovat, no. No, takhle, přesně takhle. No, On musí... No, utíkej. On musí házet pózy prostě. Hele, jak je vychcanej, podívej. Ty jsi vyčůrá. No a teď už si snad dolezeš k tomu, no. To už doběhneš. Oj, co pak? To už doběhneš. Bobby. Alexi. Ty to doběhneš. Doběhni to. Něco. No, to je kočák. To je ono, veď. Koukáš, On už nepůjde, on už prostě nepůjde. On už nepůjde, on se bude tvůj do foťáku, no. Ty se předvádíš, veď. Ty se zase předvádíš, veď. No jo, no. Nezajímá nějaký to. No, musíš u toho, no. Máma, to tě se zlobí, veď. Máma tě zlobí. Máma tě zlobí. Hele, no podívej. Pojď. No, tam nekoukej, Bobby. Ulišku, tady. Ali, tady. No pojď. No pojď. Pojď to. No ne. Kdo u toho bude dřív? No pojď. No. Ne, ten foťák. Ježišmarja. Ali. Bobby, tady. Ali. Ne, nezájem, jako. Nezájem, já jsem prostě model. A já prostě budu sám modelem, no, prostě. A on teď půjde za foťákem, no. Tak pojď. Souložíš? On souloží, jo. Pojď jenom, Alexi. No pojď. No pojď, ode. A teď pomůžu. No pojď, ode. Pojď za středou, tady. Tak pojď. Tyvo, ale hele, poběh, veď. No, běž za středou, běž. No, teď se směj, no. No, nevíš, budeš jenom u foťáka, jestli se budeš takhle smát. Chudinko, hele. Ještě kousíček. Bobby, ještě kousíček. Ne? Jo. No. Teď se souložíme, viď? No. A je tam. No. A už je to tvoje, veď, skoro. Zase ti to sebrali, veď, Bobby. Pojď, tak naposled, no. Pojď, naposled, no. Dobrý, tak naposled. Tak, a je to tvoje. Ty to zasloužil, no. Bobíček, ty jsi to době, no. No, Bobík. No, mám ti to na to, aby si si dotočil v té puse. Jo, Bobby. Ty nám to dáš, nebo co? Ne, nedáš. Ježiš, on si mi vyrazí ještě to, ne, on si to vyrazí až do krku. Pojď si jo, ještě, pojď, hele, ti to ukradnu, pojď. Pojď si, pojď, no pojď. No, poběž, hele. No, vidíš, jak to umíš. No, to musí zasloužit cestou. Tak, teď to uplásne a už na to už žádné, uvidíš. Kam jdeš, Bobby? No, tady ze středou musíš jít. Koukej. No, a ještě kousíček. Námahavý. Bobby, no.
Bobby. Kulí. No, vůbec se. Tak. Hele, už to je tady. Alíšku. Alexi, tady, koukej. Už jsi tady, no podívej, už je to tvoje. No jo, Kartáš, ty jsi proto došel, veď. Ty jsi proto došel, Kulíčku. No jo, pešák. Bobiček.